Muzeum města Ústí nad Labem příchod adventu oslavilo netradičně. Poslední listopadovou neděli tady totiž zahrál nejuznávanější český houslový virtuos Jaroslav Svěcený. V doprovodu filharmonického Gasova orchestru lidem připomenul ty nejznámější melodie českých i zahraničních autorů. Zazněly zejména tématické skladby, které k nadcházejícímu období neodmyslitelně patří. Protože hraju s komorním orchestrem, tak nešlo si nepřipravit na ten advent hudbu Johanna Sebastiana Bacha a Antonia Vivaldiho. Dnes zahrajeme muziku, která je jak známá, tak i možná méně známá od těchto autorů. Zazní nádherný Bachův koncert, který napsal kolem roku 1720-1721 v Ketenu. Muzikanti jsou vynikající, takže si můžeme dovolit opravdu zahrát krásnou virtuózní muziku. No a samozřejmě na závěr po těch instrumentálních koncertech musí zaznít alespoň něco z toho také, co lidi znají velmi dobře, co posluchači mají rádi, a to je Zima z cyklu čtyřročních období. Na nejkrásnější svátky roku se Jaroslav Svěcený velmi těší, a to i přesto, že si volna příliš neužije. Vánoce u Svěcených jsou velmi pracovní Vánoce, protože my máme, dnes je to ještě zkombinované s tím, že dcera studuje v zahraničí, která je taky husistka jako já, tak se starší dcerou a s manželem se samozřejmě o svátcích vidíme, protože dělají jiný obor, ale s mladší já se vidím naopak o svátcích na pódiu. My máme jediný volný den, a to je 24. štědrý den, to teda opravdu chceme si užít všichni. No ale 23. máme ještě společný vánoční koncert s Julií a 25. a 26. taky. Takže my si takovéto volno opravdové dáváme až směrem k tomu konci toho starého a začátkem nového roku. Takže Vánoce jsou pro nás muzikantský, jsou, protože my si to, tu atmosféru užíváme na pódiu spolu s posluchačema, s divákama, kteří právě přichází kvůli tomu, aby tu atmosféru nasáhli, takže my jsme tady od toho, aby jsme jim tu atmosféru pochopitelně vytvořili. Takže pro nás je to jakoby pracovní, ale co si budeme povídat, vánoční koncerty mají vždycky úplně jinou atmosféru než koncerty v průběhu celého roku. Kromě toho, že Jaroslav Svěcený vynikajícím houslistou, je také hrdým otcem dvou dcer. Ta mladší si s tatínkem dokonce občas zahraje na jednom pódiu. Já mám radost, letos hrála jako nejmladší solistka na festivalu Pražské jaro, koncertuje samozřejmě už s orchestry, má samostatné recitály, no a vedle toho pochopitelně studuje u prvotřídního profesora u koncertního mistra New Yorkské filharmonie v Londýně, takže maká, je to samozřejmě dřina, ale baví to, tak já jsem rád, že někdo pokračuje u nás v rodině v tom houslovém tahu a moc se těším, že to bude dáma, která bude hrát za chluku líp než já, o tom není pochyb. Dokonce mám kamaráda, který mi říká, za 20 let bude mít životopisy, bude hrát po různých světových pódiích a tam bude třeba na konci napsáno, její otec hrál také na housle. Co člověk ví, všecko je pomíjivý, protože život jde dál a já jsem moc rád, že v každém případě, teď jsem si spíš dělal legraci, ale v každém případě jsem rád, že v tom oboru je, co bych to zastíral, mám radost jako každý tatínek. Jaroslav Svěcený využil příležitosti a všem svým příznivcům nakonec i popřál. Podle něj je důležité si nadcházející Vánoce užít v klidu a příští rok začít s okolím více komunikovat. Já bych chtěl všem, nejenom tady Ústečákům, ale všem okolo nás popřát, aby nacházeli kolem sebe pozitivně myslící lidi, aby nacházeli lidi, kteří mají skutečné myšlenky, aby to byly myšlenky, které jsou zajímavé nejenom pro ně samotné, ale pro ty druhé lidi. Aby byli lidé zdraví, protože jak to tak vidím, tak z těch psychických různých věcí ty choroby vzkvětají daleko rychleji, takže je potřeba, aby jsme si to zdraví chránili. A všem přeju pohodové Vánoce, přeju klid, alespoň chvilkový klid v duši, a přeju, aby lidé okolo sebe se začali k sobě chovat výborně, krásně, aby si každý s tím druhým měl o čem povídat. A myslím si, že stojí za to, aby se lidé začali taky trošku víc spolu opravdu scházet a nekomunikovali se spolu jenom prostřednictvím počítače. To je sice hrozně hezký, ale ten přírodní, ten živočišný kontakt z toho vyprchal a možná, že to bude jeden z problémů, který právě v této přetechnizované době řešíme. Tak všem přeju jen to nejlepší a ať se daří.
Zámecký kostel svatého Floriána v krásném Březně se první adventní neděli zaplnil lidmi všech věkových kategorií. Přišli si sem poslechnout operní pěvkyni Inu Davidenko a podívat se na děti ze souboru Ústeckého divadla. Některé návštěvníky se lákala i skutečnost, že se mohou podívat do nově zrekonstruovaného kostela. Jehož atmosféra celému koncertu dodala punc výjimečnosti. 20. prosince 2013. Byl první otevřen pro veřejnost formou slavnostní mše, kterou sloužil litoměřický biskup. A tak jakoby v lednu, únoru tak chodili na objednání školy, ale vlastní turistická sezóna 4. dubna začala. Od té doby fungovala teda normálně průvodcovská služba, dalo se tam přijít kdokoliv v sobotu, v neděli. Teďka skončila na konci září. Ve zkušebním režimu teda oltář byl ještě pod lešením, tak a je to objekt neznámý. Lidi, když sem přijdou, tak jsou velice překvapení, že vůbec je tady taková krása, že jezdili kolem a netuší, že tady něco bylo, nebo si ho pamatují ještě naprosto zdevastovaný. Takže je to pro ně velký překvapení, že to teda určitě budou šířit dál, ale moc lidí to neví zatím, že to tady takhle krásně vypadá. A teďka s velkou slávou teda byl vysvěcen po konci restaurování, po tom půlročním procesu, nebo třičtvrtěročním procesu, oltář, který je opravdu teď úplně nově krásně zrestaurován. A teď už bude příští rok bude teda první ostrá sezóna turistická. Že operní pěvkyně Ina Davidenko podala skvělý výkon, asi není potřeba zdůrazňovat. Přítomné ale nadchly i děti z baletního souboru Ústeckého divadla a taneční mistr Vladimír Gončarov. Ten malé baletní talenty po koncertu dokonce pochválil. Dnešní večer je kouzelný. Za prvé je to první advent. A za druhý Vánoce je rodinným svátkem. Takže já jsem hrozně rád, že byli děti, že mohli s námi účinkovat, tančit, zpívat a zdobit stromeček. Moc často s dětmi pracuju, ale pracovala jsem hrozně dobře. Byli poslušní, zvládali mě, já zvládal je. Dostal jsem ještě květiny. Ano, a hlavně doufám, že jich to bavilo a moc hezky to zatančí. Na adventní koncert v zámeckém kostele svatého Floriána nakonec dorazila 100 diváků. Výtěžek akce díky nim činí 9 150 korun. Zájem o koncert byl obrovský, a tak organizátoři už teď připravují další. Chceme udělat koncert adventní ještě jednou zopakovat, protože pro velký zájem diváků a vůbec návštěvnosti, tak 13. prosince od 18 hodin budova sboru Církve Baterské v Zahrádkách 33 zveme všechny Ústečany, všechny lidi, protože je to benefiční koncert a rádi bychom vybrali i nějaké peníze na podporu našeho sdružení, na organizaci IMKA, ale vstup nebude dobrovolné tentokrát, protože tam je velký prostor, vyjde se tam až 400 lidí. Takže ještě jednou srdečně zvu na adventní, na druhý adventní benefiční koncert do prostor Církve Baterské v Zahrádkách 33 od 18 hodin 13. prosince. Výborným umístěním v hodnocení spokojenosti pacientů a zaměstnanců skončilo i v letošním roce pro městskou nemocnici v Litoměřicích celostátní šetření neziskové organizace Healthcare Institute. Ta se každoročně v rámci projektu Nemocnice České republiky v kategoriích ambulantních pacientů, hospitalizovaných pacientů a zaměstnanců zabývá srovnáváním českých a moravských nemocnic. Litoměřická nemocnice se této soutěže účastní prakticky každý rok. Jsou to roční vyhodnocení výsledků, jak v části ambulantních, v části hospitalizovaných pacientů a samozřejmě ve spokojenosti pacientů. Celá ta soutěž se potom ve své podstatě počítá buď na jednotlivé segmenty, nebo jako celek dohromady. V rámci systému nemocnic působících v našem Ústeckém kraji jsme se v letošním roce umístili na velmi dobrých předních příčkách. Týkali se to spokojenosti zaměstnanců, můžeme říct, že jsme se umístili první v Ústeckém kraji. V rámci spokojenosti hospitalizovaných pacientů jsme byli druzí a třetí v rámci spokojenosti ambulantních pacientů.
V rámci výsledků z celé České republiky obsadila Litoměřická nemocnice v celkovém hodnocení spokojenosti zaměstnanců 14. místo. V hodnocení spokojenosti pacientů obsadila v konkurenci všech nemocnic České republiky 55. příčku u hospitalizovaných a 57. pozici u ambulantních pacientů. Jsme rádi, že dosahujeme těchto dobrých umístění a zároveň je to pro nás velkým závazkem do budoucna, tak abychom si tato místa ustáli a obhájili. Litoměřická nemocnice je jedním z největších zaměstnavatelů regionu a vlastně největším zaměstnavatelem v rámci Litoměřic. V současné době máme někde kolem 900 zaměstnanců. Do celorepublikového šetření Nemocnice České republiky se zapojilo celkem 491 hospitalizovaných pacientů, 327 pacientů ambulancí a 298 zaměstnanců Litoměřické nemocnice. Studenti Litoměřického gymnázia skončili druzí v mezinárodní dějepisné soutěži. Finále prestižního klání proběhlo před několika dny v Chebu. Letos se ho zúčastnilo 260 českých a slovenských gymnázií, což dokazuje, že litoměřiští předvedli naprosto skvělý výkon. Letošní soutěž se týkala první a druhé republiky 1918 až 39. No tak jednak se týkala Čech i Slovenska, a jednak kromě historie taky průmyslu, kultury a různých aspektů tehdejšího života. Takže se nedá říct jenom o dějinách politických. Uspět v rok od roku kvalitnější konkurenci stálo litoměřické studenty mnoho úsilí a hodiny studia. Jsme se vlastně připravili celoročně, už po školním kole, už od ledna vlastně letošního roku. A samozřejmě ta příprava byla stále intenzivnější postupně, jak se ta soutěž blížila. A asi úplně nejvíce vlastně bylo od září, jsme se vlastně připravovali denně. Za vzornou reprezentaci města studentům poděkoval i sám starosta Litoměřic Ladislav Chlupáč. V ten týden ho v kanceláři navštívili také místní judisté, kterým se v mezinárodních soutěžích také velmi daří a sbírají jedno ocenění za druhým. Sport všeobecně v Litoměřicích má vysokou úroveň a samozřejmě do té mozaiky zapadají i výsledky našich judistů. Já jsem rád, že jednotlivé oddíly spolu spolupracují, že se zúčastňují společně některých soutěží, konkrétně třeba v soutěžích družstev a tak dále. A judo, litoměřické judo patří k absolutní špičce v naší republice, což se projevilo i na výsledcích z tohoto roku, kdy vlastně ve všech kategoriích počínaje žáky a konče dospělými se udržujeme na absolutní špici. Město Litoměřice judisty podporuje už dlouhá léta, a to zejména finančně. Podobně jako u ostatních sportů, město Litoměřice patří v rámci celé České republiky městům, které podporuje velmi významně sport. U judistů to je zhruba čtvrtina jejich celoročních nákladů, zbytek si schánějí sami přes svá sponzory a tak dále. Příští týden Ladislav Chlupáč na radnici přivítá dobrovolníky, chce jim poděkovat za celoroční práci. V sále kulturního domu v Litoměřicích bylo v úterý odpoledne nabito. Zhruba 550 seniorů starší 75 let přijalo pozvání města k účasti na již tradiční předvánoční posezení spojené s drobným občerstvením a kulturním programem. Dneska máme velmi pěkný program, bude hrát kapela pana Vlastimila Jurčíka, pak hlavním bodem programu bude paní Simonová, bude mít dva vstupy a moc se těšíme na její vystoupení. Akce je pouze pro pozvané občany a je to pro občany města Litoměřice na 75 let. Těch občanů máme 1500 a všechny jsme obeslali, kdo má zájem, aby přišel mezi nás. Těm seniorům na 85 let ještě vkládáme lísteček s tím, že pokud se nemůžou dostavit, že za nimi přijdou děti a děti navštíví zítra minimálně 100 domácností s balíčkem a s vánočkou a s přáním. Ty, co přijdou sem k nám dnes do Domu kultury, dostanou malé občerstvení ve formě vánočního cukroví a kávy a vánočku s programem. A do domácností děti nosí potravinové balíčky plus vánočku. Tato akce je letitá. Ani neznám, jak. Já sama vím, že nejméně 30 let zpátky se dělá tato akce. Mikulášskou děláme pravidelně každý rok a pak ještě děláme akci v červnu. Ta se jmenuje Přijďte mezi nás a tato akce nemá tak dlouhou tradici, to je asi desetiletá.
Velkým lákadlem se nepochybně stala nestárnoucí zpěvačka Iveta Simonová, která potěšila srdce posluchačů nejen příjemným vystupováním, ale hlavně nestárnoucími šlágry. Příjemné svátky vánoční pak přišli popřát starosta Ladislav Chlupáč a místostarosta Pavel Grund, který měl první příležitost pozdravit seniory v nové funkci.